Pavel byl již od rána neklidný. Hned poté, co se probudil a poškrábal se na chlupatém zadku, uvědomil si, že dneska nastává den, kdy ho Petr dožene v TFT. Do prdele, snad to ta svině z Brna nedokáže, pomyslil si, zatímco si zalíval čaj. Tak počkej, kolik nám zbývá LP do Pavla? 14 LP do Pavla. Se rozjeliš spalničky. Snapy 80 LP? To si děláš prdel, ne? Kurva fix, já se budu se zapnout TFTčko, ale co když prohraju a dropnu pod něj? První místo měl se Steamem. Ježišmarja, špinavej týmu One Trick, ještě mu to buffnou s těma strategistama, jasně, že půjde nahoru. Já se nesmím nechat to... Nesmím se nechat ovlivnit. On teďka určitě dropne. Když budu teďka hrát, tak prohraju a nechám se předběhnout jenom tím, že spadnu pod něj. Big brain time! OK, jdem si proto. 14 LPček, to stačí nějaká top trojka, podle mě. Špinavý Sanchez s multiprdelníkmi. Ano, přesně tak. To jsem já, vole. Jako mám lísina, takže teď si to o ten reroll říká, pokud to bude cinkat. Uvidíme. Po Pavlovi můžeš předehrát ještě Naruta. To je asi už trochu jiný level. Se obávám. Dvakrát za fázi dostaneš šampiona na vysoký úrovni, tak to úplně nepotřebuju, no. Se mi úplně do krámu nehodí, teda. Haha, nice. No jo, popis začátek, tak to je. To je jasný. Acel, tady je Lee Sin, jeden reroll. A jinak to vypadá, že tam nejsou žádní rerollisti. Takže můžeme hrát asi reroll tuhle hru, když mám Lee Sina. Uvidíme podle toho, co padne za itemy, jestli vůbec nějaký, no. No prostě rychlou devítku, když zase padne nějaká šílená ekonomika. Katarina out, Noxus hrát nechci určitě, i když tam byl Noxus opener. Podržíme tohle na Piltoffer. Kdo vypadl Piltoffer? Aj, jako já vidím attack speed a mám Kayle. Já jsem jednoduchý muž. Prodám Eka, zatím ten angle je hodně lákavý. Koupím jenom one star jednotky. Jako nemáme Genso early. Berem bronzový žeton. Zkusíme to rozjet, uvidíme co hrajou ostatní. A ještě tak z toho pivotnem pryč. Tady je Kayle reroll. Jo, ten hraje Kayle. A otázka je, jdem do toho, i když to hraje jiný Yoda. Já uvidím, prohrávat budu tak či onak a pak to když tak pivotnem. S tím attack speedem, dokud nefinishuju ty itemy, tak můžu do čehokoliv. Budu mít Bastion základ s Poppy a s jim, takže teoreticky Aphelios se tam dá hrát. Vondo, díky vám za 4 měsíce. Vás teda volit nebudu. Jako na týma to nevypadá tuhle hru prostě, no, s těma itemama. To jako určitě ne. Každý pořádný voják má mít sirky, aby si mohl připálit. Voják, který nemá sirky, je... Co je? Je bez sirky. Čau, Péťo.
Čágo Bello. Sebere Jakale, díky moc. Děkuji velmi pěkně. Ještě jsem, já nemám kapky prostě, já mám strach jít pro ty čaroděje, jako. A půjdu pro Ginso prostě. Já ho vykontestním asi toho tapeka nejspíš. No a on to má blíž, to Ginso samozřejmě. To jsem BF-ko. Co on má? On má nějaké špatné itemy na tu Kayle. Jsme mohli udělat aspoň Sunfireu zatím. Tady se na interest nedostanu, kdybych chtěl. Je možný, že pivotnem do Aphelia. Uvidíme, jak to půjde. Jestli zacinká ještě ta Kayle trochu, tak možná půjdu raději tu Kayle furt, ale nechme se překvapit. Pro mě je důležitý teďka udržet ten lose streak. Týpkovi to padá líp, má větší interes. Našel si tu large rodku, kterou já nemám. Na druhou stranu on nemá recurve bow, on to forsuje, když má špatný itemy na to. On taky nebude v dobrým spotu, takže... Možná už jenom to, že mu to za začátku pozdržím, bude stačit, aby brzo vypadl a pak z toho pivotnu pryč. Vítězství čeká. Tak. Já mu budu holdit minimálně tu Kayle, no, určitě. Tady je hoč to, to budou Shadow Hazelové z Gwen, podle mě asi. Podle těch itemů, to jsou perfektní itemy na Gwen. Takže bych řekl, že to bude asi jako nejlepší. Obnovím zašlou slávu Freljord. A máš tam donac, ty brďo. Tak jako si to nastuduj, no já ti to tentokrát uznám, ale příště na smůlu. Ahoj Peťo a ahoj Pavle hrdině, D. Už zase mám nohy odhoven. Tol ex napilo. Holy shit, okej. A... Okej, to je Aphelios. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Ex na pilo. Tohle je Aphelios. A... Takže, co uděláme? To je Sunfire. Ginso. Deathblade. A třeba tohle.
Marťasi a Dunkere, díky moc za resuby. On už dal rolldown a jako je co našel, ale není toho moc, teda upřímně. Takže... Já teda teďka už nebudu farmit tolik peněz, no. Kybernetické odsávání dost dobrý, štamgast, vzhledem k tomu, co mám za augment předchozí, jak taky není špatný, ale nebudu tolik rolovat. Tohle je dost dobrý, jednotný odpor je hodně dobrý, ale... Jednotný odpor je asi nejlepší dokonce. Když ne, vezmu tohle. Tady zahrajeme tohle. Chci dostat item, vole, na tu... Well, fuck you, ty vole. To ani na nikoho nemusím plácat, že tohle bych měl vyhrát automaticky. Ten stakáčku je totiž. Jako ještě můžu hrát demáci. Ne, nemůžu, hovno, teď mám itemy, vole, na Afelia. Já potřebuji prostě rychlou sedmičku a najít Afíka. Tohle tam hraju. To znamená... Takhle. Haha, 80 lux! Woohoo! Já jsem hrát Garena místo té Kayle, to byla trochu chyba, ale... A tady už je Aphelios Taken, koukám, ale to vypadá, že je placeholder na Azira. Nebo nevím, nebo ne, Guardbreaker. Jo, to bude normálně Aphelios asi. To nemůžu vyhrát kvůli tomu. Asi se připravím o internet stejně, nechci tady nic prodávat. Raději si připravím tu startu. Potvoru. Hodně šílená Lux, nemám tam teď co lepšího hrát, no. A potřebuji, aby na ní byly nějaký itemy. OK. Já vyhážu demáci a hodím tam teďka jako placeholdera Urgota. A dám na něj double ginsel s tím Deathbladem. A zkusím k tomu najít jenom nějakýho zóna. To je ready. Ty vole, to měl být Warwick raději než Jinx. Jo, tohle není špatná prohra. Už jsme čtvrtroční kamarádi. Tohle je v pohodě.
do džungla se dostanu a pak jsme v pohodě. Sorafaj, díky moc za 3 měsíce, moc krát díky. A hlavně ten zón můžu hrát přes tady tohleto a můžu raději hrát něco smysluplného in, že jo? A... To znamená, to můžu hrát takhle. A nemůžu, já jsem prodal tu sonu. Jich se he. Asi Warwick lepší takhle. Žádnej Deadeye tady nemám. Třeba ještě najít Tarika potom někde po cestě. Tady dostanu hrozný damage teda, ale už bude jungle, takže budu safe. Ten už má 3 star kill, ale nemá na ní itemy. Co si vzal? On si vzal ještě dokonce další duplikátor, aby to našel. Tak ten investoval jak prase do toho, no. Tu popis si tady držím. Nebylo potřeba i... vytradovat ten Sunfire na něco jiného. Ať mám Sunfire ve hře. Svět možná pohltí ten, ale Noxus přetrvá. Tady už si to můžu pomalu připravovat, protože dám pre-level, akorát jsem měl prodat toho Galea, ještě. Jakož tady prostě na vyšší level musím, ať se děje, co se děje. Pavle! Já mám z prdele kliku. Holy shit. Zatím tam podržím tu popy. A... chcem najít Ashe. A zahrát Targon. Lissandra půjde out. Ne, nepůjde. Lissandra bude tady na lavečce, ať můžu hrát. Ať můžu hrát 3 Freljordy do toho. A... yes. Baš ty na frontline, Lissandru nepotřebuju. Ne, Ashka bude tady. Tak to se na ně prodává tu Liss, no to je jedno. Erb Bašty! Jednotka Freljordu! Nevím, co je lepší. Přímě nevím, co je lepší teďka. Pro mě asi teďka ten Freljord. Ještě rolnu, kdyby tam byl Targon, to bylo ještě lepší, ale... asi jakhle to hrajeme teď. Ne! Nevadí, dělám si to těžší, zajímavější pro diváky. Jsem chtěl tu... A nevím, co ona dělá. Ona snižuje rychlost útoku. Ne, ale tady si takový damage, víš? Já jsem chtěl Lissandru raději na boardu a Ashku raději schovanou. A tohle bych nevyhrál asi stejně teďka, na to potřebuju tu starafíka. A měl bych ho dokonce rollnout, když nad tím tak přemýšlím, protože jinak budu mít asi problém brzo. Takže půjdeme rolldown na tu starafelia. Protože jestli mi ho někdo krade, to pak budu mít těžký. Ale
Já zahraju asi level. Yes, já zahraju level, ať tam dostanu Targon Soraku. Můžu dát ještě 3 Targony do toho. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Tak jaká byla sobotní akce? D. Fizo, díky moc za 37, to se zeptej ostatních, já myslím, že dost povedená. A Imra se měl držet, říkáš, jo? Já nevím, podle mě jako, já nemám prostě místo teďka žádný. Tady jsou Slayers, to znamená vezmu Aatroxe pryč. Už jenom z principu. Protože tady hraje tenhle pán, vole, dva lidi tady hrajou Slayery. Akorát jsem ztratil ten win streak předtím, no. Kejzu staršina už mám. Tohle dám sem, ať dostane I have buffy. A když mám ty 4 preliordy. Jo, ono je to asi zbytečný tam hrát tu ješku, ona tady nebude jako nějak buffovat teď ten Freljord už, když bude tady, tak to je asi v pohodě. Shurima není z toho času. Nice, je tam. Soraku dál, jo? OK, dáme dál. Stejně asi na pozici takhle. A teď jsem si to tam hezky zase dal do rohu, ale to nevadí. Přemýšlím, že to popy vyhodím, abych zahrál tu ješku. Když ne. Když najdu tu star popy, jak to přehodím, ale jinak. Jinak je jedno asi, kdo bude držet ten Sunfire. Tam jde hlavně o ten počáteční damage. Až na bordu je strong, kvůli tomu, že pracuje dobře pasivku od Sejuani, takže potom to dělá bomby. A co já vím, jakou má pasivku. A jo, už to vidím. Tak v tom případě to můžeme prohodit za tu popy, no. Zamysl.
Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Tři. Foresto, díky moc za 34 měsíců. Ok, já se snažím najít tu popy. Teda popy. Tu seču. Ale tu nenacházím. Fak, on odpálil tu popy a já ji stejně fokusuju, ty vole. Nesnaž se, Herdin mezi tím hraje Lustrik Noxus. Počkej, to co? Pavel šel hrát ještě? Já tady budu nenápadně toho Afelia držet asi teďka. Když, hele, ta Star Sage je big. Abych ji chtěl fakt najít. Okej, co tady mám? Zephyr, Kshandy. Beru Kshandy, jo. Jako přemýšlel jsem, jestli nevzít tohle pro Kshandyho, aby hnedka kásnul, ale tohle bude lepší. A ten ZZ Rot mu dám stejně. Oh, nice. Pok. Fuck! 50 staků děláš ze mě prdel? Nejhorší je, že já nevím, do čeho jdu, jo, takže úplně nevím, jak napozicovat tady. Fuck, já ho nestihl vytáhnout. Jsem pozicoval do toho druhého, no, tak uvidíme, jestli to pomůže. A dobrý, Jarvan je netrefil. Netrefil mi backline. Nice. Bro forcing multicaster Teemo like he is Snappy. What? Okay, teď jdu do tohohle. Mohl bych odpálet tu seču. Jestli nedostane IKáčko. Nice, odpinknuli, to by mohlo pomoct dost. 7% win rate mám podle meta TFT proti němu, šanci. A on přežil ten T-Hex, no to je špatný. Nebo, kde je tvých 7% teď? Thank you.
Ale na level to nevidím, nebudu lhát. Top 4 je tam. Stačí, když to Pavel teď posere a já budu v top 4 a jsem nad ním. Rolna a Fika, to nebude stačit. Já přemýšlím, jestli hrát level nebo ne, ale level už asi nevytočím. Ahoj Knapi, tak ať se ti daří do konce hry a tu máš něco na pobavení Knapilové. Level už asi nestíhám. Fuck, já trefil Siona. Já mám bronzový žeton, já zkusím rolnout na něco. Vůbec nevím, jak jsem pozicoval teďka. Já jsem to úplně naslepo, jak jsem roloval. Jako na Akshana jsem to dal a dobře jsem muvnul toho Aphelia, takže snad by to mohlo být i tak dobré, ale uvidíme, protože frontline tady moc nevydrží, koukám. To není dobré. Jsem posral, jsem si pohlídat ten Zephyr. Ty vole, jeden. Jeden roll! Jeden! Fuck. Holy shit! Holy shit! Je tam. A mám i Zephyr trefený. Ho, fuck, jak je odprásk. Jsem přemýšlel, kdyby proto nešel, tak beru tohleto. Ať mám item na Xanteho, ale beru Silence. Odpálil toho Nasuse. I když jsem netrefil Zephyr, tak by to mohlo být docela hratelný. Teda hovno, teď já mám 300 Raphaelia, ty vole, nemůže nic, vůbec nedejchá, ty vole, vůbec nedejchá. Fuuu, GG's. Yeah, boy! Tak jak je na tom pája?
13 HP, já mám 121 LP. Budu mít 3 itemy na jedničkový kalistě a na nikom jiným nic jinýho. Ano, Snapy, vy napíšte to 20. třeba ještě. Ano, jedna informace, napíšte to třeba 30 lidí, ty vole. Já jsem starý s dovolením jenom nenápadně odložil jeden declare name, aby se neřeklo. A to je ten jeho chat. Herdin skončil osmej! Herdin skončil osmej! Čemu se směl? A jo, mě tam nechal. On prostě nechal zapnutý můj stream, aby mě poslouchali. Výborně, no. Koukni na jeho nick. Víc LP než Pavel. Perfect. Jednou mě předehnal, jednou se mu to povedlo. Když já jsem hrál Vovko a už na tu hru mrdal, ahoj, asi tak týden. Video máme společně. A najednou machruje, počkej, Snapy, vole, počkej. Buď to jedeš trojkovýho týma, anebo jedeš trojkovýho Afélia prostě. Nic jiného ti nevychází, já tě brzo dostanu. Nebudem přece koukat na low elo streamery, ne? Pája si jde vybojovat prvenství, to mě bude stát, když mě předběhne, jak mě to stojí další rename, bohužel. Ale se nedá nic dělat. Do té doby se potupně budu jmenovat takhle.